Od začátku května letošního roku řeší odbor životního prostředí městského úřadu ve Svitavách nezdravý trend. Někteří občané si zvykli velkoobjemový a také nebezpečný odpad odkládat v blízkosti kontejnerů, a to i přesto, že ve městě funguje sběrný dvůr. Občané tímto způsobem znečišťují město, což přináší náklady na dodatečný úklid. Vynaložené peníze by se přitom mohly investovat do rozvoje odpadového hospodářství. Jen za letošní rok se jedná o částku okolo 70 tisíc korun. Podle stížnosti ostatních občanů jsme byli nuceni přistoupit ke dvěma opatřením, a to je základní opatření, je represe. To je teda neradi to děláme, ale jinak to nejde. Takže strážníci městské policie umístili v blízkosti některých kontejnerových stání mobilní kamery, na kterých byli zachyceni hříšníci, kteří odkládali tento odpad tam, kam nemají. Řádově už bylo uloženo pokut za několik tisíc korun. Další přestupky se pak řešily naše přestupkové oddělení městského úřadu ve spolupráci s odborem životního prostředí. A druhé opatření, tím, že veřejná služba, pracovníci veřejné služby provádějí pravidelný úklid těchto stání. A jaké jsou nejčastější druhy odpadu, nesprávně odkládaného mimo kontejnery? Nejčastěji se tam objevují takzvaně nebezpečný odpad, to znamená třeba plechovky od barev, nějaký kusy nábytku, dokonce i rozbité elektrospotřebiče, jak tamhle vidíte, je i kus, nebo velká část lednice. Potom samozřejmě lidé by měli ty vytříděné složky, hlavně papír a plasty, sešlapávat a dát do toho kontejneru tak, aby se tam vešlo co nejvíc, protože kontejner má objem 1100 litrů, ale když tam dáte PET lahve nesešlapané, tak tam jich se vejde jenom pár, že? A nebo prázdné krabice prostě roztrhnout a dát je tam poskládané. Odbor životního prostředí městského úřadu o kontejnerová stání a nádoby na odpad pečuje dlouhodobě. Zvyšuje se kapacita a myslí se i na vizuální stránku. Konkrétně místo tady u Koloniálu, tak než jsme vybudovali tohleto zastřešené kontejnerové stání, které slouží jak pro komunální odpad, tak pro vytřítěné složky tohoto komunální odpadu, papír, plasty, sklo, tak zde stály podél komunikace volně popelnice, byly tady jeden kontejner na sklo, jeden kontejner na papír, dva kontejnery na plasty a pár kontejnerů na komunální odpad. Bylo to teda trnem foku nejenom občanům, ale i návštěvníkům města, kteří projížděli touto lokalitou, takže to bylo jedno z prvních zastřešených stání, které už se budovalo v roce 2005.